Zdravičko, dámy a pánové, dovolte, abych vám představil momentálně nechválně, ale dříve uznávanou hru Assassin's Creed. A tento třetí díl z roku 2012. Rok, kdy tato série byla na vzestupu a stoupala jen a pouze vzhůru. A já osobně se budu snažit prostřednictvím tohoto let's playe zachytit alespoň paprsek tehdejšího nadšení, kdy tato hra vyšla. Jen mě trochu mrzí, že již neuvidím tu záři celou, jako tehdy. Nicméně, hra pro jednoho hráče. Spustíme naprosto novou hru, jakožto Desmond, protože za to právě hrajeme v Assassin's Creed. Což je trošku divný, jelikož tam máme asi tři postavy, ale uvidíte sami. Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up. Or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning, with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage, one he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call Pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group, the same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars, as the enemy. We've been fighting them for thousands of years, even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching. Bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be. When it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization. The ones who came before. A precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the Pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the Apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name? Is Desmond Miles, and he has brought us to the end. We're here. Let's go. No, konečně zpátky v této hře. Jak se zdá, tak rok 2012 vypadá pořád naprosto skvěle.
Jen co je pravda, teda na tehdejší poměry určitě dobrý, jelikož ty nasvícení a všechno, a všecko to mám na max, takže se zjistí, jestli vůbec tohle z toho vyjde docela dobře. No uvidíme, uvidíme. Důležité je, že mě tady celkem štve to, že mám bílé titulky. Sice ano, můžu to změnit na jakoukoliv jinou barvu, ale není hezký koukat se na modré titulky, nebo žluté, nebo zelené. To už radši nechám ty bílý, když je skoro málo vidím. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. No, jak se zdá, tak vypadá to, že hledáme tak trochu nové místo, kde zapojit Animus, nebo Animus, no, to je jedno, prostě tohle tu píčovinu, kterou oni celou dobu táhnou, až na to, že táhnou určitý jináčí věci, a to je jedno. Důležité je, čekaj, nás můžeme sprintovat, lol. Bezváž na to, že mi to málem odpálilo veškeré moje uši, takže bezvadný. Tak, počkačka, já se chci celkem zjistit, kam všude můžu doběhnout. Jo, aha, my můžeme doběhnout normálně. Minule tehdy Desmond měl doslova na zápěstí, měl ten Hidden Blade. Má ho tady? Nemá tady skrytou čepel, vypadá to, že vůbec. Celkem smůla, mám pocit, že to měl na ruce, kdy měl tetování, že ano. Jo, až na to, že to vůbec nemá. A jediné, co má, má pěkný ten batoh a to je všechno, hodinky a. Pěkné místečko. You must find the key. Son? Sir? Here we go again. Desmond? Do you hear us? Yeah. What happened? The temple triggered a bleeding effect. You collapsed and entered into a fugue state. So naturally, you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay? You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right. Of course. Son, I... No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me.
Mruza, děs, podle mě ten Desmond tady vypadá hrozně. While you were, visiting Constantinople, we picked up a software update for the Animus. I'd like to run a couple of quick tests, make sure there aren't any major issues. All right. What do you need me to do? We'll start simple. Walk to the marker over there. Jo, jasně, je to na styl prologu. Tak jdeme, prostě žádný problém. Já, jasně, klasický parkour. Jasně, to jo, a to ten typ, bezvadný, aspoň na to trošku předvede, jaký bezvadný záležitosti tu můžeme vylézt. Jo, jo, žádný problém. To je v klidu, něco složitějšího mi hoďte. Jo, takhle, očkej, nahoru až, jo. Tak, lezem. Jo, on to zvládá, koukejte, ale netušíte ani jak moc velký, jak velkou sílu musí mít prostě ty v těch rukách, že se vůbec vyšvihnou nahoru. Já to vždycky strašně netuším, protože ono se jedná o to, že takovou sílu bych v rukách rozhodně neměl a měl bych s tím problém rozhodně. Tady v té hře jsem se tomu vždycky obdivoval, ty lidi. Jo, jasně, v klidu, ženská, už jdu. Dá ty testíky, bezvadná záležitost, žádný problém. Kráso, zase, že už nám dává i těžší záležitosti. Čekej, můžu nějak? Jo, jasně, brandimentní rampy, krucinál? Nemohlo mě to zabít náhodou, nebo ten způsob? Ona mě, ta ženská, dostala fakt se zabít. These are optional objectives that raise your synchronization rate. All right, Desmond, follow the on-screen instructions. Aha, první kill v Assassin's Creedu, pojď, vole. Teď nemáme Hidden Blade. Čím jsi ho zabil? Aha, hodinkama. Nebezpečný hodinky, fakt, že jo? Hru záděs. Ačkej, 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 ačkej. Tak, zapu! Klasika? Aha, jasně, uškrtění, to už něco jiného. Můžu vzít zbraň? Já ji vzít nemůžu, celkem smula. Já bych ji potřeboval, jako je tam zbraň, kterou aspoň můžu fungovat s ní. A desynchronizace? Ne, jsme v foje. 13 metrů, aha, měla prostě fungovat dál. Jasně, ačkej, ačkej, to bude přeskakovačka, jasný. A mezerníkem, jo, už si vás taky na to musím trošku vzpomenout, už jen kvůli tomu, že tohle Assassin's Creed 3 jsem už hrál extrémně dlouho a prakticky jsem tu hru nikdy nedohrál, takže asi tak, jenom vždycky jsem odhrál jenom kousek a pak jsem to vždycky, no, pak jsem to vždycky kašlal jsem pak na to, protože jsem měl lidi na číry na hraní, ječkej, ječkej. A okej, trošku jsme si ubrali, až na to, že nám to dobralo život. Bezvadný, hrajeme za Hitmakenve. Já jsem rád, rozhodně. Tak, máme nějakou menší misi, mě jen zajímá jakou misi nebo jen ten způsob. Můžu jak běhat nebo tak něco, to se mi tady bude sestavovat celý ten systém. Je takhle, jestli mi sestavuje celý svět. Vzpomínky a všechno. A navíc se mi i ničí všecko ostatní. Co? Everything all right, sir? Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Master Birch will be meeting you inside. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round. No jasně, my jdeme navštívit operu. A jasně, hetka takhle pro začátek, trocha kultury nikdy neuškodí. Jen co je pravda. Zahájíme tedy misi? Bez vám. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Prostě mu dal jen prachy, ne? On neměl pozvánku, takže v poje. Prostě mu dal jen pozvánku a hele, pane, vy měchte mě na pokoj. You are requested to kindly find your seats. No jo, samé to zlato a všechno. Vypadá to nádherně na rok 2012. Já už si nad tím musím rozplývat dál. Jo, není to náhodou? Připomíná mi to, nevím proč, ale Lincoln, nebo něco na ten způsob, jako víte, jak to funguje, jako jak byl, taky byl zavražděn právě v divadle, ale ty kráso. Jo, že by se to byli my, a úplně taky si tady věcičky nepamatuju. A jasně, že jo, dáme se posadit, nebo tak něco, musíme si najít svoje vlastní místečko. On se ještě prostě musí omluvit, a jako jo, je to slušný, že to tak vezmu. Už jsou zlatý i ty boty. To je jedno, prostě zlatý všecko. I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far.
Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? Kohože se mám vidět, Orlý zrak? He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. Takže máme vyhlídnutý cíl. Takže jdeme. Co takhle, já nevím, opustit naše milované místečko. Sice ano, mohli bychom se dál dívat na operu, ale prostě jednoduše jdeme. Krásně jako přitlačil. Viděli jste to? Jak vzal ruku a prostě toho cápka přitlačil zpátky na židli? To je taková vyle věc a prý se ještě omluvil k tomu. No, tak jako asi jo. Tak, vylezeš na to, nebo tak prostě, žádnej žebřík nepotřebujeme, my si prostě vylezeme úplně v pohodě. No, máme zabít cápka, to znamená, že máme vyhlídnutý cíl. Jo, takhle, co to je? Kam zase, jo, oni koukají na tu operu, no dobré. OK, vypadá to, že tady máme tak trochu gurmány v stylem trošku jinačím, dobrá. Skočit mám nebo tak něco? Jo, já mám lézt nahoru, no když doprava to nejde, protože kurz skurvený svícnej. Já taky chápu. Tady máme tak trošku jinačí pár, tak ten nebudeme absolutně vůbec rušit, abych možná už rušil ten druhý, ten prvníčky. Tady máme další zase svícen, skurvený svícny, já se nemůžu procházet. Jo, a tady máme gentlemany a trochu popíjejí, a to taky možnost, proč ne? Víte, funguje to normálně, prostě alkohol na takovéhle divadlo. Já bych si to taky neměl představit, ale soudek. Tak, vypáči, nebo jasně, šperháky. Jo, to je prostě to v pohodě. A je to prostě, tohle to není tak komplikovaný jako v Kingdom Come, rozhodně ne. OK, jasně, že jo. My jsme doslova, takhle. Ty můžeme spadnout do stage, zkusit to můžu, ale radši to dělat nebudu, pro jistotu, já budu fungovat do prdele. Když jsem říkal, že bychom spadli do stage, tak jsem to fakt nemyslel doslova. Dobrý. Já bych nechtěl tak trochu fungovat v tom divadle, jelikož mám pocit, že tady náš kámoš určitě neumí hrát. I když já ho nebudu podceňovat, jako jeho herecké schopnosti určitě taky fungujou. Moje jsou naprosto otřesný, takže v pohodě. Ne. Kurva drát, já už jsem fakt myslel, že do toho divadla fakt spadneme a oni by nás takhle 100% měli vidět, ale jsou to dementi hluchí a hlavně nevidí vůbec nic. Až na to, že kouká na to spoustu lidí a 7 metrů, to je fakt hnusný ten background. Kde pak máme toho parchanta, máme zbraně? Právě teď máme jenom pěsti. Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Takže chcípni. Hrajeme za slušňáka. Nezabíj děti. Schválně za jak dlouho se toho všimnou. Za chvilku začne určitě povyk. Nic na ten způsob, prostě zdrháme odsud, jako kdyby se nic nestalo. Oho, a je to tady. Na to, že jdeme prakticky jakožto jediný cápci z toho lože. OK, našli ho, je to v pohodě, to je on, stopro. Hledají zbraně, my nemáme u sebe absolutně vůbec nic, počkat. Ne, nemáme nic, vůbec.
Pánové, nic se nestalo. Ujete, ujete. Já chci projít. Zdrám, odsuď. Já vidíte, ono tady určitě nás budou nějakým způsobem prošacovat, nebojím se na ten způsob, ale my se rozhodně nedáme. Já nemůžu koukat asi, jo, takhle, ono to bude určitě kouknout přímo do toho lože. A všichni úplně jsou v prdeli z toho. Zdrám, jo, co, projiš si to tu, co možná nejrychleji. Rychlá chůze, všáho, tak jedem. Únik, kurva, já chci projít. Prostě jednoduše, zdrám pryč. Ha, cápek zdrá, to znamená, že půjdou hnedka po něm. Koukejte na ně, jak ho hnedka vypnou, jen proto, že utíká rychle, nebo utíkají rychle, koukám, že asi jdou jako všichni pryč. A už ho chytili. Nás speciálně nechytnou, kurva teda ženská, co mě furt, to tak strkáte, kurva, pojď. Já, kdybych ho mohl tak zmlátit, jako zmlátím, když se jedná o klasického občana. Vidíš, jak jsme ho odstrčili, já. Dobrý, kolik lidí tady doslova bastli? Jo takhle, my když zdrhneme ven, tak už nemůžeme dál. Tohle je konečná, jo, tady nám končí kompletní sekvence. Je to vidět. And how was the opera? Rather dull, truth be told. Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key, and if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge, perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is? Ah, Mr. Harrison. Gentlemen. How fair your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command. Although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of five men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Haytham, and bring honor to us all. No vlastně proč ne, takže máme najít nějaký bezvadně silný nějaké místo, ve kterém má být něco velmi mocného. Dobré vědět, plná synchronizace. Já jsem se prakticky podcenil, jelikož jsem si myslel, že to nedám. Plnou synchronizaci nikdy nedám, jen co je pravda, já se na to vždycky vykašlu. Fresh air might do me good. Nevím jak vy, ale já s tou mám takovou atmosféru jako z Black Flag. To je strašně zvláštní, jako kdybych fakt hrál Black Flag. Prostě jednoduše pořádná lodička a rovnou v naprostém pořádku. Trochu zde je projdeme, ale kostky rozhodně rád nebudu, jelikož jsou to šmečka. Svině skurvený, já vždycky prohraju. A to je právě ono, proč to taky právě nehraju.
Kozy a prasata, oh, co do k tomu? Asi mě děláte fakt srandu, tam je úplně kompletně všechno. Hlavně je to důležité, když to, aby to všechno právě na té lodi bylo, protože jinak by tady chcípli kompletně všichni a jediné, co tady můžou dělat, je chlastat a hrát kostky, jelikož to je tak asi všechno. Maximálně nějaký pěstní souboje nebo něco na ten způsob, protože tady ty záležitosti jsou fakt jen a pouze v tom smyslu. Jo, a tady doslova nějaká masáž nebo co? Předpokládám, že to je možná spíš doktor, ale v pohodě, jdeme teda na horní palubu, když nám to říká, jo, a tudy ma to vzít nemůžu. Oni jsou specifický, jasně specifický, prostě jednoduše schory na to, kam máme jít. Tak jo, no já prostě to vezmu to jedním způsobem, já to prostě nemůžu vzít jinady. OK, co pak tu hezkýho máme? A uličníci, stopro. Have faith, my friend. You'll see. Well, well. Seems our esteemed guest has deigned to grace us with his presence. You might want to head back to your quarters. Top deck's no place for tender Parnells. So I thought. And yet here you are. Fancy yourself a joker, eh? Let's see how funny you find this. That's enough, Graves. Stay out of this. Jak jsem řekl, pěstní souboje, jen pojď kámo, žádný problém v tom nevidím, chceš fight? Pojď vole, zautoč, já umím odrazit kompletně každý útok, he? Hoho, to je špatně, co? Je, tak koko, ten dostane takovou nakládačku, že z toho posede. Ha, mrtvolka, kdyby tak byl mrtvej, parchant jeden. Call this off, if the captain sees us. To hell with the captain, and to hell with you, Mills. No, já tě seřežu jako tvého kolegu, jen pojď vole. Já? Problém? Kurva, teda on se vyhybá, je to hovado? To on sen si jen myslí. Krasto, jaké dělo mu dal s výskokem. Ta krev. This is unwise. What is that? You think I'm afraid of you? No. But you should be. Rozhodně bys si měl bát, protože toho to není jiná. A volný průchod, jen pojď vole. Jsem volně přístupnej přímo pro tebe, pryju pořádnou ty krasu, to jako mu narval. Do jo vole. Never! Nikdy jo, nevzdáváš se. Kudla navíc. Ty parchante, tak ty přijdeš o ruku, nebo něco ten způsob. Jau, kurva drát. Já tak, jo, to se urveme. What's the meaning of this? Captain. Explain yourself at once, Mr. Kenway. These thought we were simply passing the time with a bit of sport, Captain. How about you pass the time by doing your goddamn jobs instead? I wasn't aware I was paying you to loll about. A word, please, Mr. Kenway. Oh, I nearly forgot. There's your knife back. Sranda na lodi, prostě v klidu. Normální den. I don't care for you, Mr. Kenway. I've had nothing but trouble since you came aboard. Your problems have nothing to do with me. I beg your pardon? You're a poor leader, ill-tempered and cruel, and it's clear your crew has no respect for you. Look, I don't want to argue. In fact, I need a favor. Oh, this is rich. I suspect some of the men intend to mutiny. Really? What a surprise. As I cannot trust any of them, I am compelled to turn to you. And why should I help you? Because if they do intend to betray, I'm the only hope you have of reaching America alive. Well, what will it be? Neither may I. If what you say is true, what other choice do I have? Thank you. But let me be clear. Should you ever dare to insult or threaten me again, I'll not hesitate but to cut off your head myself. Are we understood? Excellent. Good day. No, že si nalije prostě tu flašku, protože nikoho jen tak prostě neohrozí tím, že prostě mu usekne hlavu. Jo, prostě pochlíveš, pojď se v klidu a napiješ se dál whisky, nebo cokoliv z rumu, nebo takhle.
Mr. Kenway. Captain? Whatever they're up to, I believe it's coming to a head. I'd best get to work. Tak jdeme trošku spráskat celou naši posádku, jo, jdeme spíš jej prověřit pro začátek. Zjistí, tak, kačka, jdeme poslouchat, nebo jdeme rovnou vyslýchat tím, že budeme lámat prstíky. Zatím jdeme vyslýchat. You there, I have some questions for you. That's nice, but I ain't got time to gossip. Probably wouldn't have anything useful to share anyway. You want information? Try the cook, or the doctor. Everyone's always chatting them up. Takže kuchař nebo doktor, je mi to úplně jedno, já se zeptám obou dvou, jelikož. Takže počkat, nejdřív doktora, ty mají určitě velice dost záležitostí, co tu dělá. Já prostě doktor, svoje věci. A doctor, if you have a moment. Have you taken ill? Oh, nothing like that. I was wondering if you'd heard any rumblings of trouble aboard. What sort of trouble? Unusual complaints or grievances? Men taking issue with the captain you or the passengers. You sound just like James. Like I told him, I've been much too busy with my research to notice anything not work-related. And where might I find James? The galley's your best bet. Now, if you'll excuse me. No jasně, že jo, takže žádný problém. Takže počkat, zajdeme jen a pouze s nějakým Jamesem. Tenhle ten parchant bude nějakým způsobem dělat problémy. Máš problém, kámo? Are you James? Hi. Ethan Kenway. Pleased to meet you. I know who you are. I was hoping you could answer some questions. I figured as much, but not here. Follow me. Jo, takhle, on nechce kecat v podpalubě, jo. Have you seen or heard anything out of the ordinary since we left port? Anything that gives cause for concern? Some of the men have been gathering at night on the upper deck. I've only caught bits of their conversations, so I couldn't say for certain what they're up to. But I suspect it bodes ill. Takže seš krysa, jasně. All I know is they've little love for the captain. Mills has been trying to talk him down, but there's only so much one man can do. Thank you for the information. I only wish to see us reach the colonies alive. No a právě proto samozřejmě on prostě donáší na své kolegy. Dobrá, naže na horní palubě, jo, takže je tam půjdeme hezky strestat. Jo, jo. Evening, sir. How are things? Calm and quiet, just the way I like it. What brings you topside? Thought I'd wander a bit, stretch my legs, that's all. Take care where you tread. The deck hides all manner of danger in the dark. What was that? Someone's throwing cargo overboard. But why? Nějaký záškodník? No jo, někdo nám tady ubírá našich zásob, něco na ten způsob. Kdo pak to byl, ha? Huh? Někdo to 100% musel udělat z rovinka teď, jelikož to bylo v pohodě. Orlým zrakem to rozhodně uvidíme. Okej, okay, to by mělo být ono. Doslova je to označený křížem, fakt jo? Curious. Jo, rozhodně je to zajímavý. Most curious. Ale kdo to dělá? Any news? Each night it's the same. I scout one area, and they drop the painted barrels from another. I'm going to need to recruit an extra pair of eyes. Maybe James or Mills. Why are they doing this? Near as I can tell, the barrels serve as markers.
They're leaving a trail. My fear is it's only a matter of time before whoever's following it... Ship sighted aft! She's making ready to fire! Beat to quarters, men! Ready the... Brace! Everybody down! A warning shot! Seems they don't mean to sink us, but board us instead! Man the cannons! Make ready to fight! I want you below decks. Why? Let me help you secure the ship. Do you know how to rig a sail? To load a cannon? To wage war at sea? I didn't think so. Now return to your cabin, or do I need to have you escorted? Secure the hatch! Haytham. Have you been topside? A ship's appeared and means to board us. It's strange. There's no sign of mutiny aboard. It doesn't make sense. Ah, but it does. What do you mean? Did you think you could escape from London so easily after what you did at the opera? That we wouldn't notice? That we wouldn't follow? Ah. So that's what this is about. Surrender, and I will see that you are treated with honor. If you wish to treat me with honor, give me a sword. Are you sure this is how you want to play it? Kámo, klidně jí bez meče, holýma rukama bych tě sundal. Ježišmarja, tohle je, ježišmarja, tak tohle to není amatér, ale jinej. Tohle je jinej cápek, já mu ukážu. Bez meče, problém? Ne, žádný problém, oh, tak to půjdeš trošku jinam, kámo. Chcípnout? Jo, on by určitě chtěl, já jsem dalškal špatné tlačítko, kurva drát. Já teď trochu jinak, kurva, bral zvláště pěstí? To je zmetek, tak to v žádném případě se chcípneš rovnou. Probodni ho, ty nesekej do něj, kruci. Prostě, ho probodni. Člověk. Aha, málo životu? Problém? Problém? Jo, koukám, že má rozhodně velkých problémů. Kurva, by mi dal i tak tu pěstí, když mu nemá žádný meč. Dobrý, dobrý, v pohodě. I told you to stay below decks. I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny, only him. What do they want? Me. Then they can have you. Is that so? You'll catch us anyway. There's nothing to be done. I can think of something. You wish us to sail into the storm? It's our only chance. I won't do it. Then I will. All right, all right. We need those ropes secured! I told you this was madness! Calm yourself. I'll fix your sail for you. Takže vylepšíme, počkej, tak jo, radši to hnedka zahájíme, upevnit tu plachtu, nebo tak něco, vole, prostě to tady zatáhejte pro vás, nebo tak něco, já nevím, co dělám. Prostě dělej to, co děláš, úplně v klidu. Tyhle, toto nepřežijeme, proč jsme nalezli jen do té dementní bouře? 100% tady prostě schcípneme. Ne, počkej, čer. Jo, takhle, my půjdeme ke kormi, to jemně k tomu půst, já umím všechno. Jo, tak nic, ono to vypadalo, ale nemůžeme. Jim furt jasně, furt musíme dělat tady ty záležitosti. Tak jen ta hej, kámo. Tamhle ty dva, potřebuji dostala dva cápky. Já tohle dostala zvládám úplně kompletně sám. Žádný problém v tom nevidím. Chcete pomoct, hoši? Asi, já tady to dostování není, kurva drát. Prdele, říkaj to povolilo nebo tak něco? Co takhle spadnout zpátky? Pustce, kurva. Dobrý, v pohodě, jsem kluku říkal, že ten cápek doslova nemůže se ani pustit. Tak, znova. A lépe.
teda předpokládám, ale vypadá to jako kdyby za nic netahal, ale jo, jo, pojď. Tak teda nahoru, plachta je základ, takhle zem, no prdele, tohle to bude extrém, vylezeš to? To asi jen tak vylézt nepůjde, píči. To asi půjde tudymahle, předpokládám. Čka, to půjde určitě tudymahle, jo, po bedničkách, jo, jediná možnost, jak vylézt nahoru. Kruci, já se tady fakt cítím jako v Black Flagu, prostě furt jen lézt a pouze na tyhle ty plachty a na tyhle ty stěžně. Já nevím, prostě to je strašný experience. Já bych se pál doslova tady spadl, že spadnu doslova do té vody, když jsem tady na tom klacku. No tak mu pomůžeme, protože jinak tady zařve. Jediná záchrana jsme jen a pouze my a máme to zvládnout do 30 vteřin. Zvládnem. Žádný problém a jsem akrobat jako něco. Cool. Jsou kreténi, oni doslova se potopili. I když my nejsme v tom taky dobrém stavu, to je hru za děs. Hrál Domino nebo co? Kdo ví? No jo, Rackové, to znamená, že jsme na pobřeží, nebo blízko nějaké země, takže by to mělo být tím způsobem správně. Schválně se na to řekli kapitán. Make ready for our arrival, men! Arrival? I see no land, only this interminable fog. The gulls tell us all we need to know. Climb into the crow's nest and you'll see. Správně, takže pro nás jednoduše výhled, takže očkat. To je pravda, jelikož tyhle ty Rackové a veškeré ptáctvo je velmi důležité, jelikož poslouchat, už jen kvůli tomu, že to moc dobře vím právě z seriálu Vikingové, asi tak. Neznám to zase z Creed, jen tak mimochodem, naprosto v pohodě. Tak, koukneme se teda do koše, kde se porozhledeme po přístavu nebo tak něco, prostě po pevnině. Předpokládám, že to bude klasická pevnina. A nebo kompletní město, které jsem teď v tuhle chvíli možná zahlédl přímo v dálce. No jo. Wow, plná synchronizace. Já jsem sám se překvapil, kurci, no. Master Kenway. Master Kenway. Yes, may I help you? Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn. Are you by any chance? Klidně dokračuj mi rovnou. Tak, dostali jsme 2000, prostě v lidu, no. To prachy za ráčo. Aye. But he's yet to reach America, and I figured I might... Well, at least until he arrives, I thought... Yes? Out with it? Forgive me, sir. I had hoped that I might study under you.
If I am to serve the Order, I can imagine no better mentor than yourself. Bloody hell! Kind of you to say, but I think you overestimate me. Impossible, sir. This way. Jo, ukažte mi vaši cestičku, já tu jen a pouze budu tak trochu pronásledovat ty červenokabátníky. Zmetci, koukejte na to, jaký mají šátky, jako kdyby ještě měli karanténu nebo něco ten způsob. Rouška to určitě pro ně možná není. There's all manner of things to see and do. Once you've settled in, I suggest you take some time to walk the streets. Who knows what opportunities you might discover. Hold a moment, I need to fetch a few things before we get to work. I'll arrange for horses while you do that. No jo, jen a pouze připravte, já se tady porozhlédnu trošku dál. Já nevím jak vy, ale ten Boston prostě vypadá naprosto dokonale, jako opravdu se mi líbí. Jako samozřejmě, jedná se o to, že hra z 2012 nebude vypadat tak dobře jako třeba hra z 2024, ale přesto ta prostě vidíte prostě všechny ty lidi, jak to tady vypadá hezky. Kostky, pane, nebudu hrát, v žádném případě, když tohoto nejspíš nejsou kostky, ale vypadá to něco na stylu dámy, já fakt nevím, prostě co možná nejvíc věcí je spojit kruh, já fakt nevím. Damn, Spriggs, this accursed city will be the death. Benjamin Franklin. You seem troubled, friend. That's because I am. Greatly so, in fact. What's happened? I was robbed. The old Balkan file. Though I've managed to restore what's mine, I fear it's ruined. You mean the book? This is no ordinary book. It's an almanac. The first I ever wrote. Benjamin Franklin. Pleased to meet you. Haytham Kenway. You must be new to Boston. Why do you say that? You're still possessed of virtue. To stop and help an old lout like myself. I don't mean to impose, but you seem a spry fellow. Should you happen to find my missing pages, I'll reward you. Look, I'm not sure if I've... It's all right, if you have the time, hurrah. If not, no harm done. The thing is useless in its current state anyway. But should you somehow manage to restore it, you'll find me inside that general store over there. The Boston Weekly Advertiser, a penny to stay. That was interesting. No rozhodně, potkali jsme velmi známou osobu, bezvadná věc, a máme tak trochu hledat spoustu jeho stránek, které tu, no víte jak to funguje, všude možně poletujou a tak trochu se mu rozsypali. Fakt nevím kde to je, tady to bude všude možně. Ty ptáci a všechno, ty krása, ta vegetace, nádherná. Tak, ale jdeme do toho obchodu, to bude zajímavá záležitost, jelikož jsme se tak nakoupit spoustu věcí. Máme 2 litry, žádný problém, to nemá být. Pane? Tak, co všechno tu můžu koupit? Asi jo, jasně, normální zbraň máme koupit, klasika, zase 700, ty vole, to je zase drahá věc. No, prostě, co se dá dělat, tesák, jak je jedna dobrá věc. Zbraň, ale potřebujeme klasickou palnou zbraň ještě, aby mělo stačit křesadlovou pistolku za 2 litry. Kurva drát, to je tak drahý, jo, tak jo, no, to já pak někde musím nastřelat nějaký řádný prachy znova, protože... A 150 mi zbylo doslova, to je v prdeli. No tak co se rádi, a to dnes v této době bylo všechno tak nebo tak drahý. Zvlášť na zapalnou zbraň, která byla tehdy vzácná jako svině. I když. Jak proko. Jo takhle. Kruhovka, jasně že jo, takže zbraně na levé straně a klasický výběrčí na pravé zbraně, jelikož je takhle, ještě kruhovka zleva, jasně. Takže vybraný máme tohle a zbraň k tomu. Zva, tak to je všecko, co prakticky potřebujeme. A jo, předpokládám, že nic dalšího nechci. Hej, já už to mám funkční, já už jsem to vybral. Jak je to správně, tak je to správně, a je to, ne? Dobrý. Jednička, dvojka, trojka a všechno funguje správně. Já si to můžu vybrat klidně i tu zbraň. Jo, to máme zbraň a to máme i meč, který by měl být na 4 bez, tak aspoň, že to vím. Tak, kde máme kámoše? On tu děl, aha, on vlastně říkal, že nám připraví koně. Takže mi nasedat, jasně, mezerníkem, toto ovládání bude pro mě ještě celkem těžký si zvyknout. The proprietors are eccentric, but the rooms are spacious and they do not pry. Have you been told why it is I've come to Boston? No, Master Birch said I should know only as much as you saw fit to share. He sent me a list of names and bade me ensure you could find them. And have you had any luck with that? Aye.
William Johnson waits for us at the Green Dragon. How well do you know him? Not well, but he saw the Order's mark and did not hesitate to come. Prove yourself loyal to our cause, and you may yet know our plans as well. I should like nothing more, sir. Žádný problém. Krásu, a ten kůň vypadá hezci, hezče, co je pravda. Koukejte, jak oni doslova se snažili, aby ten plášť jako... Ne, ten plášť je tak hrozný. Co? Já vím, kruci koňů, já už jedu do prdele. Ten plášť je hrozný, jak se buguje přímo do toho koně. Já jsem si fakt chvilku myslel, že ty nějakým způsobem, třeba já nevím, by to trošku podkasali, nebo něco ten způsob. Co to bylo? Okej. Okay. Tak se sedneme teda, kašlem na koně, kůň, hrůza, děs. I tak se tomu nevyhneme. Jdeme dovnitř. You lying, cheating, no good son of a bitch. Perhaps we've come at a bad time. Oh, don't be foolish, dearies. Please, sit. Fancy something to eat? A drink, perhaps? Or is it a bed you require? We've already let rooms here. Of course. Masters Lee and Kenway, was it? I'll have your bags brought up. Do you require... No a žensku nechá tahat věci, ty krásu to, jo. Prostě chlap, to je hrůza, dělat ten, prostě v klidu. No tak jo, no. Důležité je, jak to chodí do prdele, on jako kdyby ztratil kolena, nebo já nevím, stehna, cokoliv. A že by nějaký nový kolega pro nás, který furt stává a postavuje se, sedí a já fakt nevím, prostě nějaký divný. Sir, William Johnson. A pleasure. A good lad, if a bit earnest. I'm told you're putting together an expedition. We believe there's a precursor site in the region. I require your knowledge of the land and its people to find it. Sadly, my research has been stolen. Without it, I'm of no use to you. Then we'll find it. Do you have any leads? My associate, Thomas Hickey, has been making the rounds. He's quite good at loosening tongues. Well, tell me where I can find him. I'll see if I can't speed things up. We've heard rumors of bandits operating from a compound southwest of here. You'll likely find him there. Charles? Sir. We'd best be off. Of course. Tak jdeme, prostě žádný problém, budeme prostě jednoduše následovat Leeho. Není to náhodou Lee z The Walking Dead, skoro až mi připadá podobě do mě, ale chybí mu barva. Nemyslím tím barva, a to je jedno, radši na toho nebudu zabíhat do prdě. Dobrý hodin, prostě jdeme na hlavní misi. Pěkný teleportace. Ani nemusím doslova dobíhat. Zrovna rovnou tady máme cápka. Bezva. Čekej, můžu s ním jak pohovořit? Druhá sekvence, bezva. Thomas Hickey? Who's asking? Není to Earl? Hickey? Co? Is that supposed to mean something? Show some respect, ne, boy. Není. Peace, Charles. William Johnson sent us in the hopes we might expedite your search. But don't need no expediting. Don't need none of your fancy London speak neither. I found the men that done the theft. Then why are you just lazing around? Figuring out how to deal with those varlets. I have an idea. Well, let's hear it. I'll kill the lookout. Take up a position behind the guards. You two approach from the front. When I open fire on the group, you charge in. We have the element of surprise on our side. Half will fall before they've even realized what's happened. Tak jo, tohle bude obchvat, prostě jednoduše všechny sundáme. Asi takhle, z začátku a dál půjdeme za ně. Jo, nejdřív musím jen já všechno to odvedu a pak všechny zabijeme, ale kompletně. Co takhle, já nevím, vzít pušku, úplně v tuhle chvíli klid je úplně v pohodě a jdeme na ně. Máme 4 cíle a bude jich tady zatraceně hodně. Tak, jsem za nima.
Cukr, teď zase zastřel kompletně všechny. A oni zvládaj? To jsou asasíni, ty krásy, úplně nejvíc zvládaj. Tak, kolik těch parchantů musíme sundat dřív? 10 a alespoň palnou zbraní? Bude to prostřelit, je? Nefunguje to tady, to piči. Já už si fakt myslel, a do prdele, ono to vlastně má ty skurvený háky, nebo něco ten způsob, prostě tyhle ty skurvený, jak se tomu říká, prostě díky. Zastřelo! Dělej! Piči vole, tak to přebíhej, dělej, přebíhej. Kurva, do prdele, dobrý, malé mě trefil, píčus. V žádném případě, ty kreténe. To, přeci to, jak dělá to punchbow, to je dobrý. Čau, kuchni. Ty vole, to jak je dával, haha, problémy. Ačkej, já odsud zastřelej. To prostě v klidu. Vem novou pušku, bude lepší možná než ty dementy věcičky prostě přebíjet. Fall back! Fall back! We'll be safe inside! What now? We can blow the door with those. Go on, shoot them. Střel do dveří. Jo, aha, to tam je z toho, už jsem si koukou říkal. Tohle by nefungovalo, kdyby to nebylo u toho, jelikož to bylo pěkných pár metrů od toho, ale jo, já mám do toho kecat nebudu, vypadá na to, že to asi funguje tady v té hře trochu jinak. Já je trochu prohledám, jelikož potřebuji všechny prachy, mám 100 demetích, 150, čehosi, já musím zjistit, jaká je tady měna do prdele, jelikož já to takhle podle toho nepoznám, jako fakt ne. A 12, bezva. Máme tu ještě něco jináčího? Čkej, ještě tady u toho cápka. Píči 8, tak na to se můžu totálně vysrat, já můžu sbírat úplně něco jiného, koně ty truličky. Lay down your weapons. And I'll consider letting you live. I make you the same offer. We've no quarrel. I only wish to return this chest to its rightful owner. Nothing rightful about Mr. Johnson. I won't ask again. Agreed. To je kreten, tak jo, no. Já s těho zastřel rovnou, prostě ten parchant chcípne, já ho tady zbiju. Doslova všechny chcípnete. No, problém. Jo, ty to fakt. Au. Já jsem zapomněl, jak moc je tohle ta trojka drsná do prdele. Your kind has no need for books and maps. Who put you up to this? Never seen a person. There's always been dead drops and letters. But they always pay, so we do the jobs. Well, those days are done. Tell your masters I said as much. Who should I say you are? You don't. They'll know. Správně, prostě nikdo. Ty, já už jsem to udělal jak dávno, kruci. Růza, děs fakt, že jo. Já oberu ještě všechny ostatní, jelikož z těch prostě budou pořádný prašul, alespoň, víte, jak to funguje. Prachy jsou velmi důležité a oni stejně ještě ponesou tu donovaní truhlu. Ježišmarja. Tak jo, no, očkat. Do piči, oni už mají problémy, kde je ta kudla? Cokoliv potřebuju zbraň, dělej. Učkej, nesmí nám naše kámoše zabít. Nezabíjejte je, do piči. Ne, já to nechci zařvat sám o sobě. Krát, zatracený, parkanti, zabo. Prosto, jaký výskok. Čkej, zastřel toho parchanta. To jsme ho fakt musel umlátit? Já šprděl. Já je probírat nebudu, ne. Piči vole. Tak jo, no tak jo, kurva, trát. Už to dělám, piči vole. Čekej, já trošku oprašku oprošacuj. 12, to se vyseru, vem zbraň a bereme roha. Hej, vyhovada. Piči vole. To fakt musíš takhle furt nést? Jako musí, ale přesto chápu, že bychom to mohli vyvést trošku někam jinam, třeba ale nějaký povoz, koně a takhle, jelikož jsme s tím koněm doslova přijeli. Vzdá se, že oni tak trochu nefachají v tom smyslu. Co to je? Kukuřice? Kukuřice vypadá divně. Co? Problém? Jo a tady je problém, dopadně, že oni vylezli fakt z té kukuřice. Kreténe, zabij ho. Já potřebuji novou zbraň, tohoto je na huby, vem jinou. Upust to. Píči vole, seber novou zbraň a zastřel, jo to je kámoš. Vy jste všechny zabili zase? Já mám zabít ještě 4, bude střelnou zbraní. Počkej, jo aha.
Oni ještě nejsou všichni hotoví, já si tady ještě vezmu jinačí zbraň, ať to tady kompletně pobereme, já teď potřebuji splnit ten quest, ještě tři vole, no už jen dva, kde pak máme další? Píči vole, počkej, já třeba ještě jinou, tohle je prázdný, tohle je správné, jop. Už jdu, já to všechno proberu, zastřeníme koně, teda kozu, koně, ani jedno. Předpokládám, že by mě to jinak natálně nasralo. Vypadá to, že jim něco ubrali, nechcete heal, nebo třeba, já nevím, obvázek, nebo tak něco, před náma zase nějaká určitá skupinka, zatracený parchanti. Máte problém, hovada? Co? To píči, a to trefilo, i když jsem to netrefil. Vypadá to, že tady to funguje trošku jinakým způsobem, než jsem chtěl já. Píči, já to chci přebíjet. Nechte mě bejt, kde je ta zbraň, pust to, vem to. Pust, píči, já ho potřebuji zastřelit, vadí furt mě útočí, já nemůžu, vem tu zbraň, pust, neútoč na mě ty kovado, hovado, dobrý, vem tu zbraň, zbraň, novou zbraň, píči, hovado, ty vole, já šprděl, dál do prděle, prvou mi to branu nechci, ty ova, kurva, já to chci spolu, rozapěr, tak jo. Co takhle, to prostě jen přebít a počkat na dalšího cápka, který je třeba na tabletě střeše? Nebo tady toho zlatka, který nás doslova střílí? Yes! Konečně! Mám to! Bezva! Tak, teď ještě ty poslední, protože jinak já za nima prostě doslova nemůžu dělat. No, můžu, ale já vás si raději budu střílet, ať je to hezky férový. Tak, naplnit, v pohodě, oni mě do té doby nestřelí, čímkoliv prostě vzduchem to projdi a zastřel ho. A znova. Ten proces fungoval červeno kabátníci pořád. Víte co, prostě vylez za tím zmrdem a zabijeme ho. Prostě kuchnem toho zmrda. Ještě fakt že jo, ty vole. Ty se nakopnul nebo co? Tak, ovce? Připrav se na porážku. OK, obrátila se, znamená to, že je to naprosto clear, je v pohodě. Nikoho nepráskne. Jsem rád, protože pokud by nás prásknul a schytala by kulku. Oj! Mr. Johnson's gonna need to double my pay after all this if he expects me to keep at his side. Dobrý, v pohodě. There you are. My thanks, Master Kenway. No. Tell me what it is you need. The images on this amulet, are they familiar to you? Perhaps one of the tribes has shown you something similar. It appears Kanyan Gahaga in origin. Can you trace it to a specific location? I need to know where it came from. With my research returned, perhaps. Let me see what I can do. Thomas! What? Rent yourself a room. And a bath as well. I suspect we'll be here for a while. Ty jako úplně simu s tou koupelí. Ale jo, v klidu prostě kámo, ty běž se vykoupat, ty to nejspíš potřebuješ. A já mám kompletní sekvenci, jo, synchronizace je bezvadná, fakt hrůza, děje se, já to fakt ani nemůžu doslova vyslovit. Vypadá to, že můžeme pokračovat dál v hlavní dílové lince, až na to, že pro první epizodu bych řekl, že je adekvátní právě hodinová epizoda. Já bych řekl, že určitě. Já bych mohl, možná bych se tady mohl ohřát u ohýnku. Já nevím, funguje to, že přiložíš k ohýnku ruce? Co takhle? Jseš blízko, víš o tom, že si můžeš spálit ten svůj koleno nebo tak něco? Ty vole, já bych úplně radši vůbec nic. Dobrá. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší a uvidíme se příště. Tak čus.